1, 2, 3, 4. V pohodě? OK. Tradiční taneční maraton uspořádala o podzimních prázdninách rožnovská skupina Hard to Beat. Během jednoho dopoledne se mohli děti i dospělí naučit společnou choreografii nebo zabojovat o diplomy pro nejlepší tanečníky. V tělocvičně základní školy pod Skalkou se sešly desítky dětí z města i okolí. Každá věková kategorie tancuje zvlášť, jo. Teď je vlastně poslední součást tady toho maratonu a to tancují všichni dohromady a tam vybíráme 3 nejlepší tanečníky, takže to je hrozně těžké, protože my kdyby to šlo, bychom jim to rozdali všem. Podobná akce probíhá v Rožnově pod Radhoštěm jednou ročně a není určena jen členům pořádající taneční skupiny. Zapojili se i rodiče, dokonce si můžete povšimnout, že je zrovna tancují, tak je to super. A přijeli i z jiných tanečních skupin, vím, že přijeli z Valmezu děti, jo, co tam je B-Art, vím, že z Anery tady je taky někdo, takže máme radost. První 3 v každé kategorii si odnesli diplomy a medaile. A o tom, že tanec není jen záležitostí děvčat, přesvědčili také pánové. Vy si prostě dnes přišli tančit a co vás na tom bavilo? Nevím, asi tančení. Ta volnost a tak, no. Barunka chodí do taneční, Edice Černé, tak jsme si dneska přišli zatancovat a já jsem jí slíbila, že budu taky tancovat, tak jsem si nakonec taky zatančila na minimaratonu, ale Barunka je šikovná i všechny ostatní holky, a i kluci. Taneční skupina Hard to Beat vychovává společně se skupinou Static Breakers stovky tanečníků, od 4letých zájemců až po ty dospělé. Ti vystupují pravidelně na soutěžích i akcích ve městě i po celé republice.